Nadává ani všeho. Počasí máme výborný, prší. Ale bude hůř. Staník zabaluje kolo. Musíme zdokumentovat, to už nikdy neuvidíme. Kozlíci. Poslední pohledy. A za chvíli bude odjezd. Tak, takhle nějak to vypadá v pětihvězdičkovým hotelu. Juhet, usněv. Kuk! Jsem tam, Jariku, tam je vedro v Tibetě. No, tohle je vestibul. Vedro, no jo, tam bude někde tady. Bařák Beď. Jsme v polském vnitrozemí. Jašišmarja. Tak tohle je přízemí a tohle je první patro. Ale někteří jedinci spali taky ve svém patře. Čekání na trajek. Stále svinuště. Pohled z lodi, z trajektu. Celá grupa. Jen se jim blízké hlavy. Dálce lodička. Tady pěkně fouká. Samou lodí, na který jede. To je kolos. Kdyby se chtěl udělat ten kolos. Přijíždíme do švédského Istadu. Dříví na chatu. Tak, jeli jsme na lodi dlouhý 170 metrů. Tak, poslední pohled na loď Polonia. Tam vzhůru na pevninu. Tak, Lillehammer. Olympijský úzky. Krásný lillehammerský údolí. Poslední pohled na mostky. Odjezd. Stále Lillehammer. Hala olympijská. A největší norský jezero. 130 km dlouhý. Táhne se až od Osla. Tak,
městečko Tretén. Taky to vypadá, když to všechno vybavíme. Někteří svoji bednu nemůžou ani uníst. Údolí nad městečkem Trenté. Na kopci je v dálce vidět sníh. Dole v údolí řeka. Olympijská vesnice. Na vrcholu trasy Petra Ginta. Dálce je vidět Jotunheimský ledovec. Tam se taky možná dostaneme. Jinak dneska je nádherný den. Právně. Za Peťuláka ještě. Tak Peti, ten je pro tebe. Až to uvidíš. Tak tohle to jsme u řeky Sioj. Sioj. A tady jsou takový menší peře, nebo spíš větší. A je to nádhera. Valí se to tady úplně nádherným způsobem. Je to paráda. Ještě aby bylo vidět, jaký je počasí. Modro. Snad to vydrží. Tak tady vidíme, jak to vytejká. A odtaď už je řeka úplný beránek. Tady je vidět, že už je relativní klid. Tady pořádnej sešup. Je tady taková soutězka. Pořád jsme na řece Sioa. Soutězky. Tak, pořád jsme v soutězce. A je tady vodopád na řece Sioa. A je to teda pořádná masa. Tam spadnou, tak není šance. Poslední pohled. Tak, jedeme do městečka Liesa. A teď jsme stoupáme se dostali. Stoupáme 5 kilometrů nejvíc. Stoupáme asi 5 kilometrů. A ještě dalších 5 čeká. A je tady obrovský údolí, několik. Nevíme, do kterého pojedeme. Ale je tady krásně. Počasí nám zatím přeje, zaklepu. A cesta stále stoupá, už to není tak hrozný. Jsme na cestě do lesí. Někde by tu mohlo být sedlo, ale přesně nevíme kde. Šíleně tady fičí. A jsou tady trochu větší kopce, než je zdrávo. Vidět nějaká cesta, ale po tý určitě nepojedeme. Vypadá to, že pojedeme jen nudy. Možná tudy, ale vůbec si tím nejsme jistí.
trochu mrholí. Ráno snídáme. Tak jsme ve městě Andasland. A mají tady nádherný kopec. To je všechno. Bambulkama. Dva turisti se nám tady zalíbili. A lodička. První loď, která má záchranný člunek, to žijou Norové. A trolíci. Tady je živá konverzace mezi jedním z norských trolíků a Milanem. Možná, že zítra Milan už pojede v něčem jiným. A další čeští trolíci přicházejí. Tak. Jsme u městečka Aldalsnes. Středa. 13. Včera pršelo. A dneska to vypadá mnohem nadějnic. Doufejme, že to vydrží. Hory jsou krásně vidět. Včera jsme nic neviděli. A někdy tímto směrem budeme vyrážet na trolí cestu. Cestu trolů. Ivet už jede cestou trolů. Bojuje. A tady je přibližně vidět Turima. Hora jako bejk, teď jsem zakloněný úplně maximálně. Tadyhle jste vidět údolí, kterým projíždíme. A tam tu jedeme. Tak tady vidíme přesný plán, který teď právě jedeme. Tady je mapka. Ivet? Jeden z mnoha účastníků výpravy. Tady je další. Tak tam je teče vodopád. Je tam vidět trochu i ta cesta. Tadyhle je ten most. A když budeme pokračovat nahoru, teď jsem úplně v záklonu, tak tu bude vidět další zatáčku. Myslím, že je to tady. Tady už je štít, pod kterým pojedeme. Ještě vezmeme celý údolí. A vyrazím. Tak stále točíme jako blázni. Nedá nám to. Tady vidíme nějaký cyklisty. Tady taky někdo stojí. Tam na parkovišti jsme ještě před chviličkou stáli. Trošku se mi klepou ruce. Právě stojím na tom mostě, který jsme viděli před chvilkou ze spora. Pár cyklistů jede, všichni vysmátí jak trolíci,
A Ivane, most, o kterým jsem mluvil. A nad ním, nebo spíš skrz něj, choroba. Takže ze sedla musíš si rozdělat klipsnu. Nepadá, nepadá, je to dobrý. Doráží. Impozantní pohled z mostu na údolí. Cesta trolu. Tadyhle jste vidět. Aspoň trochu. Jaký to je kopec. Tak, jsme v Trollstigenu. A jdeme se podívat na tuto vyhlídku. Včera tu padal sníh. A Šatava jede. Pohled na údolí. V dálce městečko Aldousnes. Tam nám včera pršelo. Pohled na těch 11 kerv neboli zatáček. Někteří to říkali i peprnějc. Čekání na autobus asi nemůže. Tady se plíží nějaký cyklista. A nevím přesně, kdo to je. Proto vypadá, že tlačí. Tady jsou další zbytky na mostě. Nějakých 200, možná 300 metrů pod náma. Je vidět, jak se tam vaří. Ještě stále Trollstigen, čekání na autobus, je někde v dáli. Tak tohle už je úplný vrchol. Trochu tady fouká, ale jinak je teplo. Tam je zamrzlý jezero. Je radši ne. Tak tady vidíme dva členy, dělají opičky, nemůžou mluvit, ale opičky dělat můžou. Tak, krásný údolí. On tam šestílením ani nemůže. Dole je parník jménem Estonia. A tady jsou další dva členové optimisticky naladění. A teď vám něco ukážu. To stojí za detail. Handový bodky. To jsem ještě neviděl. Připejš hora a Stando tím počítí. Definitivně. To má jak sněhule. Vypadá to, že Stando je taky člověk. Tak stále Geiranger Fjord. Zádu. To vypadá na ty slavný vodopády. 7 sester, ale já věřím, že tohle ještě nejsou oni. Teď pohled do toho nádherného Oudola. Všichni jsou veselí, prší. Tak za námi zůstává Geiranger Fjord a hned se nám naskýtá takováto scenérie. Pokračujeme směr vyhlídka Dalsniba. Pokračujeme stále na Dalsnibu. Ještě cesta, jak se klikatí. V dálce je vidět Geiranger Fjord. A stále míříme směr Dalsniba. A tady jsou vidět krásně ty terasy. To vypadá směrem nahoru. Jsme těsně pod mlhou. A zase teras. Jeli jsme z Dalsniby.
zastavili v tempu, čekáme na ty, kteří to přijížděli i vzdálcmi by dolů. Jsme v tempu v nějaké vesnici, pochopitelně nevím, jak se to tu jmenuje. Je to tu jako všude hezky. Jsme v Erdalu. Po ránu. Dálce. Za rohem. Ledovec. Všude samý kopce. A tady je piknik. Ranní snídaně. Stále Erdal. Počasí se nám zlepšilo. Snad to vydrží. A budeme se pomalu přibližovat k oceánu. Tak, vyjeli jsme k jezeru směr Atlantik. A pokračujeme. Za chvilku to máme z kopce. A je to tady docela drsný. Počasí nám teda přeje. To je nejdůležitější. Jsme před městečkem Aheim. Dále už Atlantik. Jelikož je dobrá viditelnost, tak je vidět opravdu velmi daleko. A vypadá to, že tam jsou pěkný vlnky. Tak tady je vidět, kolik tady je ryb. Neuvěřitelné. Menší piknik. Všichni se tpou. Parád. Tak. Vyjeli jsme na kopec před West Capem. A budeme sjíždět z kopečka. Tady je vidět cesta, jak se klikatí. Otevřeným Atlantikem předpokládám. Tak poslední údolí směřující k Atlantiku a dálce na obzoru to je on. Trošku jsou vidět ty vlny. Tak jsme tady, musíme zdokumentovat, že tady byla i maminka, Peťo. Petruško. A teď se podívej, jaký to jsou vlny. Tak jsme před městečkem Selje. Máme tady docela slušný výhled.
mrkneme se na tu mořskou hladinu. Nevím, jestli tam bude něco vidět. Noční městečko Selje. Ubytování. Kousek odtud máme kemp. A o půlnoci je tady takovýhle světlo. A jinak děti tady furt hrajou fotbal. I přesto, že je 12. hodina půlnoční. A jak je vidět, tak ty děti nejsou moc starý. Blíží se půlnoc. Noční fjord s nádherným pískem. Studená voda. A přes den se tu děti koupají. Typická loď. A už je nový den. Ale stálně 3 minuty po půlnoci. Taková zajímavá borovice. Ale nemám nápisku, která... Tak jsme na místě zvaném Kamenstein. A jsou tady takový zvláštní vyhledaný kamínky. Je vidět Atlantik. Ohromné množství vody. Jsou tady na břehu mušle. A tadyhle vidíme jednu živou. Jsou živí všechny. Tohle jsem otočil. Tak jsou tady takový krásný jezírka. Hele, vem se čmrlit, aby jsem to spal. Ještě poslední pohled. A odjíždím. Tak ranní vstávání. Jsou tady takový nádherný kozlíci a kozy. Těsně po výjezdu jsme se museli zastavit, podívat se na jedno údolí. A druhý údolí. Jedno po levici, jedno před sebou. Mají tu Vánoce jako u nás. Krámek s vánočníma ozdobama. Městečko Skej jsme nechali za sebou. Pokračujeme podél jezer. Máme tady takhle krásný počasí. Dravá řeka. Stále skanzen. Dole se musíme podívat, jak se jmenuje. A počasí je... Very nice. Very nice. Super! Takže skanzen se jmenuje. Tady to je vidět. Určitě bych to zkomolil. Směr město Sandheim. Jezdí tady dost aut.
Je za městem Sunday. Tohle tady vytejká z jezera. Další z mnoha vodopádů. Na cestě k městě, k městu Eidalsosen. Byl to vodopád, který jeho název, nebo sněh. Přistaví na stůl a všichni jíme. Nejlepší je můj Toníček, když na chalupě prší a on řekne, jedeme na Vildařku. Mně se nechce, když prší. Ne, prší. Hele, on jede 2 kilometry a řekne, prší, obracíme. Když už jsem vylezal, tak prostě nevylezu. A on okamžitě jde zpátky, se natáhnout a zase. Tak na tomhle místečku jsme dobíjeli kameru. Tadyhle jste vidět, jako se to volá. Musím tady ukázat, jak tu máme. A dá se to říct jediným slovem. Super. Jeden z mnoha vodopádů. Blížíme se na sedlo, odkud budeme sjíždět. 27 km. Vypadá to na sedlo. Krásný curry. A cedule Braxvík Féra. Tamhle byl grát. Něco pro elektrikáře. Hory za náma. Staník stou. A závodící rodinka. Zdenka samozřejmě má navrch. Standa se jí snaží zabrzdit. Ty neutečeš, kamaráde. Tu jedeme. Krásný jezero. Nádherně laděný do modra. Jedeme tímto směrem. Jezero máme za sebou. A tady je vidět cesta, po který mimořádně pojedeme dolů. Osmiprocentní klesání, 10 km. A tady jsou hory nad cestou. Tady jeden potok vedle druhýho. Vodopád, klasika. A na obzoru hory. Tady jsou vidět ty unavený zifty. Rodinka při snídani. Městečko Vík. Stany. A kola.
ranní snídaně. Právě přestalo pršet. Pouštíme vesnici Vík u Sognefjordu. Počasí nic moc, lehce mrholí. Ale je teplo. Asi 15 stupňů. Ranní probuzení u tohoto jezera. Velmi pěkný počasí. Včerejšek nám propršel. A dneska zase je velmi pěkně. Snad to vydrží. U vodopádu Veringfoss, údajně nejvyšší vodopád, nejkrásnější nám v žádném případě nepřipadá. Tando! Rodinná siesta. Tady krásná duha. Ještě, že jsme sem nepřijeli včera, protože bychom viděli s prominutím... No tak. Ještě poslední pohled. Další z pohledu. Skalničky. Mechy. Další kytičky. Takhle žijou Laponci. A tady mají svoje parohy. Dálce hory. Většina jezer je tady ještě zamrzlej. Tohle ne. Tady. Je tady takový zajímavý lišejník, nebo co to je. Vesnice Torpo. Konečně dřevěný kostel. Jedeme do města Gol. Tam je konec dnešní etapy. Vedle hned kamenný. A i chýše. No a samozřejmě hroby. Na obzoru je vidět Holmenkollen. Ústek. Teď jdeme do Vigeland Parku. Thank you.
Je to on. Plavali 4300 mil. Kamenná socha z Islandu. Vor ze spoda pohled. Muzeu Fram. Nansen. Trasa lodi Fram. Dá se vidět Holmenkollen. A pohled na Oslo. Z muzea Fram. Tohle most je norsko-švédská hranice a už jsme zahájili úprk domů. Tak tady už se blíží konec takový malý pohádky, norský pohádky. Hned se na ně podíváme zblízka. Jsou unavení. To už je opravdu